Přátelé, dobrý den. Já jsem si dovolil napsat, nebo spíš sezbírat knížku, kterou jsem pojmenoval Tak jsme lajkovali. A ten název jaksi samozřejmě navazuje na tradici nebo na subkulturu vlastně sociálních sítí, lidí, kteří se kolem nich pohybují, kteří se díky nim stali slavní nebo kteří díky nim dokázali svoji práci zpropagovat. To pojďme se podívat nejdřív na vůbec strukturu celé knihy. V zásadě má dvě taková těžiště. Jedno těžiště jsou rozhovory s osobnostmi, ty můžete vlastně ten jejich seznam, můžete najít tady. Je jich 41 a pokrývají vlastně různá společenská odvětví. Ať už je to politika, nebo ať je to kultura, grafika, architektura, či cokoliv jiného. A ty jednotlivé rozhovory poskytují poměrně jaksi detailní a široký vhled do oborů těch jednotlivých osobností. To znamená, že jestli například architektura stojí mimo váš aktuální záběr, tak díky tady té knize můžete získat aspoň elementární přehled o tom, co je trendy, co letí, nebo zjistit něco o veřejném prostoru. A další část pak, další těžiště, jsou moje glosy, které vypadají takhle, a je jich tam 500. A ty glosy se v zásadě týkají života takového, jaký je. To znamená sociálních sítí, to znamená trávení času, tak jak vlastně tráví mladí lidé. A vlastně charakter nebo účel těch glos je poskytnout co možná nejobjektivnější záznam doby, aby jsme si za 20 let sedli s knížkou, to je mé představa, a řekli si, no tak jsme lajkovali. No a já si dovolím teda třeba přečíst nějakou z glos, nejdříve asi tu úvodní. Já jsem teda knihu uvedl glosou, že humor je v knize nekvalitní, ale jeho tam aspoň dost, což je praktické. A celou knihu jsem jmenoval Věře Paulové. Věra Paulová je jaksi takový symbol toho střetu doby předinternetové a internetové. To byla taková starší paní, důchodkyně, která v jedné anketě pronesla, že by všechny ty internety zakázala, počítače internety zakázala. Tak pojďme se na to vrhnout. Tahle kniha je něco jako Bible. Jen s tím rozdílem, že postavy z téhle knihy existují. Koukám na nějaký pořad pro teenagery na Primě a mám dojem, že polovina mladých jsou youtubeři a druhá polovina jsou špatní youtubeři. Čili jako věnuju se tam různým tematickým okruhům, které jsou pro naší dobu příznačné. Pojďme se teď, přátelé, podívat na to, jako jakým způsobem je ten rozhovor vystavěn, jaká je forma. Tak máme tady třeba Vláďu Hrušku, jistě ho znáte, člověk, který umí vařit jakýkoliv pokrm v mikrovlnce a v hrníčku. Máte tady fotku, která je nějakým způsobem příznačná. Po straně jsou jeho citáty, jeho nějaký proklamace, to, co kdy napsal na sociální sítě, to, co mi přišlo zajímavé, to, co si myslím, že je takovou jako esencí té jeho tvorby. A pak je tady veden samotný rozhovor, který je tak nějak jako dílem o sociálních sítích, protože to je opravdu jako taková červená nit, která se vyne celou tou knihou, ale zároveň je o tom, co ten člověk vlastně dělá a co si myslím, že vlastně bude, když to budeme hodnotit v širších časových kontextech, tak co o něm jaksi vejde ve známost, nebo co se udrží v paměti po dobu 10-15 let. To znamená, že pro Vláďu Hrušku je opravdu příznačný to, že umí uvařit ze všeho cokoliv a potom je taky ten jednotlivý rozhovor.